vždycky s vámi. Vážené milí otčerství biskupe, jsem velmi rád, že vlastně na začátku tohoto nového roku 2015 opět s námi, abychom spolu s vámi mohli prožít nejsvětější oběť a vyprošovat si ochranu Panny Marie a osilu u Krista z nejsvětější oběti do celého tohoto roku. Vítám také všechny spolubratry v kněžské a jáhenské službě a také i vás všechny, kteří jste přišli na svatý hostin, jednak poděkovat za tento uplynulý rok a vyprošovat si Boží požehnání pro sebe i pro své blízké, pro celý náš národ, abychom tento rok prožili podle Božího očekávání. Srdečně vás vítám a jsem rád, že jste s námi. Děčere, které taky já srdečně zdravím každého z vás a vítám této mši svaté noční poutníky, zaručeně první poutníky nového roku. Začínáme dobře, ale musíme začít tím, že otevřeme svá srdce působení Boží milosti a s pokorou ukážeme Pánu i své slabosti, svá duchovní zranění a poprosme, ať se dívá do našich srdcí tím pohledem, kterým se dívá na nemocné, když je uzdravoval, nebo na hříšníky, když jim odpouštěl. Čtení ze čtvrté knihy Mojžíšovi. Hospodin řekl Mojžíšovi, řekni Áronovi a jen Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Matouše. Pastýři pospíchali do Betléma a nalezli Marii a Josefa i děťátko položené v jeslích. Když ho uviděli, vypravovali, co jim bylo o tom dítěti pověděno. Všichni, kdo to slyšeli, podivili se tomu, co jim... Před malou chvíli jsme ukončili jeden rok kalendářní a vstoupili do dalšího. Ale pro spásu člověka není důležitý kalendář. Ani minulost, ani budoucnost. Pro spásu je důležitá především přítomnost. Přítomný okamžik. Abychom byli tak odvážní, že mu řekneme, co mě ty dáváš, to od tebe beru, protože vidím, že jsi dobrý. Jestli potřebují ochranu, jestli si přejeme pokoj, jak jsme slyšeli v prvním čtení, jak vyprošovat pokoj, skutečný pokoj. Ona nám dnes může ukázat právě tímto svým příkladem, jak je dobré přijímat všecko, co nám Bůh nabízí. Nebo domečer před svým utrpením vzal na svatých a ctihodných rukou chléba, pozdvihl oči k nebi, k tobě svému Otci všemohoucímu, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři
si vzal do svatých a ctihodných rukou také tento slavný kahalí. Znovu ti vzdal díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a píte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Amen.